to tak s goniometrickými integrály bývá. Ani další příklad. V 86 na straně 164 mi není tak úplně na první pohled jasný, jak bych ho řešil. Takže nejlepší si ho napsat. Kosinus na minus druhou x plus sinus na minus druhou x dx. No. Takže já jsem o něčem uvažoval, než jsem spustil to video, ale už nevím, co to bylo. Tak těžko říct, jestli mi to pomohlo. Můžu to napsat jako do zlomku, ale jestli bych z toho něco vykoukal. Mohl by něco jako společný jmenovatel. Jo, už jen co to bylo. A to jsem chtěl zkusit rovnou si i napsat, protože jsem to začal psát. Chtěl jsem zkusit, že bych si to rozdělil. Což teda v Ačku nevěstilo nic, nepřinášelo nic moc dobrého. Na druhou stranu jsem si spočítal ty dva zajímavé integrály, takže hlediska tréninku to možná k něčemu bylo. Kos na minus 2x plus integrál z sin minus 2x a jinou barvou doplním dx. Tak. Teďka tenhle integrál první. To znamená integrál z kos minus 2x dx bych zkusil substituce, že a tohle otázka se může udělat. Myslím, že ne, že jsou neurčité integrály a tam je takový to, že ona musí být prostá na nějakým intervalu, kterým to počítám, takže když bych si tam dal arcus cosinus tak za x, tak bych asi pohořel. To nemůžu. Tak mohl bych mít ještě to, co jsem dělal minule, jako per partes, nějak, a v tom vykoukat vzoreček. Musím vykoukat vzoreček. Tabulce vzorců samozřejmě. Společný jmenovatel. To je další pokus. Je to korektní. Já no. Jenže jsem si asi moc nepomohl. A nebo jo, tohle je jednička. A co tamhle jsou čem? Tak, která je mě sympatičtější. Kosinus. Takže je to minus kosinus cos 2x minus
se dostal, kde jsem byl. No. Nic moc teda. Co se tady motám na místě? Jo. Co čekat? S kurametrickými funkcemi člověk dost často skončí v kruhu. Tady mám nepěkný součin. Tohle se dá převrátit na kos. No, nedá. Tak tam potřebuješ nějak dostat dvojku. A tady mi překáží ta nepěkná jednička. Takže to nepůjde. Jak zderivovat kos na minus 2x. Tam musí jít nějaký vzorec. Určitě. Aby to být prostě jen takhle. Takže převrácený hodnoty z obojího. Takto. Spíš ne. Rád bych tomu věřil. Proč tak nemůže být? Když mám toto a třeba bych to tím vynásobil jako rovnici, tak bych měl. Zrovna sobě samýmu, dobrý. No na druhou stranu. Ne, jedna se rovná tomuhle, kde? Čitateli. No. Jsem se nedostal nikam. No ten PrPRS by asi fungoval. A to bych tam chtěl něco uvidět spíš. Tešel jsem se raček na poloviční. Druhou mocninu polovičního úhlu, co to je? Hezký. To jsem také kdysi viděl. No, a co s tím? 1 minus kosinus x děleno dvěma. 1 minus kosinus na druhou x. Já jsem nahlídnu do řešení pro inspirace. Tangens x minus cotangens x. Nice. To znamená, by z toho nějak mělo jít vytvořit jedna lomen... Aha!
cosinus na druhou x je přece derivace tangensu. No. Tak tím pádem 1 lomeno sinus na druhou x by měla být kotangensu. Možný to je. Takže když bych k tomu přistoupil znova, sranda je byla, kdybych udělal tady tuhle tu per partes, ale mě to právě vyšlo tam tangens. Ale taková sranda nebude, protože já jsem si teďka vzpomněl, že integrál z 1 lomeno cos na druhou x je tangens x plus konstanta. Fajn. No a teďka máme integrál ze sin lomeno sin na druhou x dx. To by teda podle všeho mělo být kotangens. No ale protože já to nevím, tak si zderivuju kotangens a uvidíme. Kotangens x čárkou je cos x čárkou sin x čárkou, což je sin na druhou x derivace kosinu krát sinus, to je minus sinus na druhou minus kosinus krát derivace sinu, to je kosinus na druhou to minus 1 lomeno sin na druhou x. Jo, to znamená, to mělo být teda minus. Bylo tam doufám minusko. Že ono tady tak hezky vychází. No. Kotangens, jasu vůl. Ale minusko tam bylo. Jo. To znamená, znám derivaci tangence x, teďka jsem se naučil derivaci kotangence x. Myslím, že už bylo na čase. To znamená Cčka, začalo by jedno. No. Takže tohle bylo za B. A asi to bylo docela fail.